Já jsem se setkala s tím, že vlastně jeden neslyšící chlapec vyskočil z okna a to byl takový impuls, kdy jsem se dostala k tomu, že se vlastně dá dětem nějak pomáhat i v těžkých situacích, o kterých se jim blbě mluví. A to trošku nastartovalo to moje směrování na linku, takže jsem se potom vlastně jako zhruba 10 let věnovala té linkařské práci, pak jsem taky tu linku chvilku vedla, pak jsem se víc věnovala nějakému e-mailovému poradenství na lince a A jak dlouho už vedení děláte těch na lidí. lince bezpečí? No, Jakoby, už jsem nebo trošku dinosaurus, já už tam jsem 23 let. 23 let. Ale to zároveň nám trošku odhaluje. Linka bezpečí, pokud se nepletu, tak má 25 let celkově. Málo, no, loni vlastně měla 25 let, Takže takže jste tam vlastně od začátku, skoro se dá říct. no, ne úplně, ale téměř. Dámy a pánové, naším dnešním hostem, jak jste asi poznali, tak je Kateřina Lišková, operátorka, ale také vedoucí vlastně linky bezpečí. Tak ještě jednou dobrý večer, vítám vás. Já musím říct, že strašně obdivuju vaši práci, ale jako já jsem ještě z té generace si pamatuju reklamy v televizi na linku bezpečí, že běžel jeden čas. To už dneska není. Já jsem z té generace, kdy ještě neměli děti mobily, taky takový služby pamatuju na lince. Jo, že volali děti z telefonních budek, co? Vlastně jenom z telefonních budek, no. Ty směny jako měly trošku jiný rozložení, než mají teď. A já jsem tomu vašemu projektu fandil už v té době a vlastně strašně mě těší, že to děláte do dneška. A že ten projekt pořád funguje i v dnešní době. Já jsem dneska dal do titulku trošku odvážně, že Linka bezpečí je call centrum, které zachraňuje životy dětí. Měl jsem v tom pravdu? Měl jste v tom pravdu. Měl jste v tom pravdu, třeba jenom za minulý měsíc jsme vlastně měli 8 takových intervencí, kdy jsme vlastně řešili sebevražedné tendence, kdy bylo potřeba zajistit třeba výjezd záchranné služby. Takže jo, máte pravdu, i s těmito tématy se na lince setkáváme a jsou pro nás, bohužel musím říct, jako poměrně denním chlebem. Jak takový telefon vypadá? Jak to poznáte, že ten člověk skutečně je v tom nebezpečí života? No, já bych to tak jako možná se na to koukla z více stran. Na nás se děti vlastně obracejí, když mluví o nějakých sebevražedných tendencích. Buď to ve chvíli, kdy nad něma uvažují teprve, což tam máme velkou, vlastně jako by bych řekla, velký manévrovací prostor, nějak je od toho třeba odklonit. Ale na tu situaci, na kterou jako jste se ptal, tak ve chvíli, kdy k nám zavolají, kdy už třeba jsou v nějakém započatém pokusu, to znamená, oni to většinou řeknou, že třeba spolykali nějaké léky, že se jim už začíná dělat blbě a v tu chvíli se vlastně zaleknou toho, že by to taky jako opravdu mohli dotáhnout. Takže vlastně jako u té krizové intervence, protože my jsme vlastně linkou krizové intervence, tak tam vlastně my pracujeme s tím, že nějaká část toho člověka volá o pomoc, když zavolá. Jo, že lidi, kteří jsou vlastně nějak a priori rozhodlí tu sebevraždu dokončit, tak vlastně na tu linku nezavolají a zkrátka jako ji dokončí. Že lidi, kteří se na tu linku ozvou, tak je vlastně velká šance, že to je nějaký volání o pomoc a že se jako může podařit se napojit na tuhle tu částečku člověka a vlastně podpořit tu chuť tady žít, zůstat tady na světě a díky tomu se pak třeba podaří zjistit, kde se nacházejí. My taky hodně pracujeme s tím, že se ptáme, co třeba spolykali nebo kolik toho, no nejčastěji spolykali, protože vlastně potom hodně spolupracujeme s toxikologickou informačním střediskem, že zjišťujeme, jak moc je ten stav život ohrožující. Někdy ty děti něco spolikají, ale pak se vlastně ukáže, že třeba v uvozovkách maximálně jim bude špatně a vyzvracejí to. Takže jako to není život ohrožující a můžeme pak třeba pracovat i na nějakých příčinách, co vedlo k tomu, že se takhle rozhodli. Ale pak jsou chvíle, kdy opravdu spolikají něco, co se nám může stát, že ho za 10 minut ztratíme. A tohle, když vlastně jako tuhle informaci my dostaneme od toho toxikologického informačního střediska, tak tam potom jako není čas na nějaký mapování příčin a hledání dalších cest. Tam je to o tom prostě, kdy se vyzvracet, volá se záchranná služba, kde se nacházíš. A už je to poměrně jako direktivní přístup k tomu člověku, protože my prostě deklarujeme, že stojíme na straně života, že všecko se potom dá řešit následně, ale ten člověk prostě musí žít. A máme takovou zkušenost, že se potom třeba lidi i za pár let na nás obrátí a řeknou, mě tehdy bylo tak mizerně a vlastně jako díky tomu, že jste jako byli takovýhle na mě přísný, že se mám jít vyzvracet a že vám mám říct, kde se nacházím, tak žiju.
Jo, takže pak velký poděkování, tak to člověku dává velký smysl. Vám osobně jako operátor se stalo někdy něco takhle jako vyhroceného? Měla jsem také takové případy, kdy to bylo takhle jako těžký ty směny a museli jsme vlastně tam potom spolupracovat. Jako my hodně pracujeme týmově, to znamená, že na té směně vždycky nějaký vedoucí směny, my jim říkáme intervizor a vlastně i v téhle roli jsem tam na týdence taky nějaký čas byla, tak pak vlastně je to na vás jako intervizorovi rozhodnout, jaký kroky se budou dělat a třeba vy kontaktujete tu záchranku, zatímco konzultant, promiňte, my neříkáme operátor, my říkáme konzultanti těm Dobře, kolegům. Dobře, zkusím si to zapamatovat a tak jim říkat konzultant. Ale to jedno, myslím, že si rozumíme. Ale tak vlastně jako by ten konzultant třeba zůstává s tím dítětem, s tím člověkem, který se na nás obrátil v kontaktu a vedle toho ten druhý kolega zajišťuje právě třeba tu péči sanitky, že tam vyjede tak, aby vlastně toho člověka jsme nestratili na tom telefonu. Tak ono potom, jako když najednou tam začíná trošku toho usínat a teď slyšíte, že je mu fakt třeba jako hodně špatně a můžete ho ztratit, tak to jsou hodně těžké směny. To jako pak se těžko odchází ze služby, když vlastně třeba nevíte, jak to dopadlo. Si člověk tahá asi práci domů, ne? Ve vašem případě někdy. No, snažíme se to úplně nedělat. Jako hodně pracujeme s nějakou psychohygienou těch lidí. My vlastně máme každou směnu ukončenou. Poslední půl hodina je takzvaný debriefing, kdy vlastně se ta směna schází v jiné místnosti a můžou si tam člověk jako trošku upustit, co se na té směně dělo, co tam pro ně bylo nějak těžký nebo naopak, co je pobavilo a podobně, tak aby si to trochu odventilovali ty lidi a odešli, ale jako myslím si, že je naprosto přirozený, že tyhle jako těžší témata v člověku trochu zůstanou a je trochu zvědavý, jak to dopadlo. No. Tak je fajn, když tam třeba slyšíme příjezd té záchranky, že nám rovnou řeknou třeba ty záchranáři, jsme tady, přebíráme toho člověka. Je to rozhodně ta lepší varianta, než to, že tam třeba slyšíte, že jako usnul a najednou už na vás nereaguje. No, což není naštěstí moc častý. No, já se právě chci zeptat, určitě bychom teď mohli říct spoustu příběhů, co dopadly dobře a jsou i příběhy, co dopadly špatně? Jako máme taky příběhy, kdy jsme se třeba dozvěděli zpětně, že se třeba na nás obrátili rodiče s tím, že jako věděli, že jejich děcko předtím, než jako prostě umřelo, se obrátilo na linku. A tehdy třeba chtěla ta maminka vědět, už je to taky pár let zpátky, jako co bylo třeba tím obsahem hovoru, ale my to prostě říct jako nemůžeme bez souhlasu vlastně klienta, my nemůžeme se předávat, jako furt je to taky zároveň linka důvěry. Takže někdy to je potom jako těžký, no. To je ale já musím říct, že vlastně drtivá, promiňte. To je důležitá věc, co jsem se dočetl, asi třeba to říct, že vy dodržujete právě tady tohle, co to že na poště je listovní tajemství, tak vy dodržujete telefonní tajemství, že vlastně ani nezjišťujete identitu toho člověka, pokud to není život ohrožující situace, jestli jsem to správně pochopil. Jo, to jste se dočetl správně, jako my vlastně primárně jsme linka důvěry, pracujeme tou metodou krizové intervence, ale to, že jsme linka důvěry, vlastně znamená, že k nám děti můžou volat anonymně. Já musím říct, že vlastně drtivá většina těch volajících to bere jako vlastně jednu z těch základních devíz linky bezpečí. Jo, že vlastně jako hodně se na to ptají a fakt se to teď nikdo nedozví. Fakt jako to nenahráváte, nevidíte moje telefonní číslo a opravdu to tak je. Jo, my nevidíme telefonní čísla, my nic nenahráváme. Úplně nemůžu říct, že fakt se to nikdo nedozví, protože kdyby vlastně v tom hovoru došlo na to, že tam vlastně bude sdělovat nějaké jako věci, které už jsou za hranicí zákona, tak my samozřejmě taky máme oznamovací povinnost. Ale ve chvíli, kdy jako vy nevíte, kdo ten klient je, tak se jako nedá jí úplně naplňovat. Jako tohle je takový hodně těžký a my se vždycky potom snažíme vlastně s těma dětma domluvit na tom, že proto, aby se ta situace mohla řešit, která je třeba nějak vážná a děje se tam něco, co lze vyhodnotit jako i laicky, že už je to teda někde jako za hranou zákona, tak vlastně na to, aby jsme jim tu pomoc mohli poskytnout nějakou jako další, aby tam někdo opravdu do té rodiny zasáhnul, tak se vlastně snažíme motivovat k tomu, aby z té anonymity vystoupili, aby vlastně jakoby ta intervence byla domluvená, vyžádaná. Vy tady tuhle tu intervenci, tak, nebo tuhle tu službu vlastně, tak poskytujete lidem, vlastně mladistvým a dětem, řeknu to správně takhle? Do 26 let věku vlastně. No a já přemýšlím nad tím,
Je to vlastně taková jako banální otázka, ale co jako mladého člověka, jaký prostě události v životě mladého člověka, který má celý život před sebou, tak ho donutí k tomu, že začne přemýšlet nad něčím takovým, jako že by si ten život vzal. Co jsou ty příběhy toho, proč to ti mladí lidé dělají? A rozumím, rozumím. Tak myslím si, že jedním z nejčastějších důvodů je rozchod v partnerství. Proto my třeba vlastně jako nechceme, my vlastně jakýkoliv téma, který k nám to dítě přinese, nebo ten mladý člověk, tak ho vlastně bereme jako z jeho úhlu pohledu, jako že pro ně je důležitý, jo? Že vlastně myslím si, že jeden čas to tak jako trochu bylo, jo, tam na tu linku bezpečí, tam volají ty mladý puberťačky a ty se tvůj jako lásky, nelásky, ale ono vzhledem k tomu, že právě kvůli těm rozchodům je velmi přidružený sebevražedný jednání, tak vlastně z našeho úhlu pohledu je to jako poměrně rizikový téma. Jo, takže to vlastně nechcem bagatelizovat, protože oni jako taky ti mladí někteří mají jako tendenci vidět ty věci černobíle. Jo, nemají ještě tu zkušenost, že i rozchod se dá přežít a že pro jedno kvítí slunce nesvítí. A v tu chvíli to zkrátka prožívají jako konečnou a že bez toho prostě dál žít nejde. Těžko třeba nacházejí právě pochopení u svých blízkých, protože mají tendenci to bagatelizovat, mávnou nad tím rukou, a to je dobrý. Ale ten člověk mladý to tak necítí, že to bude dobrý. Jemu je teď fakt jako mizerně, jemu se s tím prostě nechce bejt, anebo to z nějakého důvodu jako je pro něj hodně těžký s tím bejt. Takže to je jeden důvod. Pak tím jedním důvodem jsou taky psychické potíže. Že mají třeba nějaký depresivní stavy, kdy to vlastně toho člověka ovládá nemoc. A v tu chvíli si myslím, že už to vlastně není jako svobodný rozhodnutí o svém životě, jo? Že jsem vlastně jako ovlivněný nemocí a někdy se těm depresivním myšlenkám prostě těžko brání. Takže pak nám připadá jako důležitý, že vlastně je tam nějaká možnost pomoct jim nějakého náhledu nebo tam nabídnout nějakou jako záchranou brzdu. Tak taky tím tématem jsou těžké traumatické situace. Jsou to třeba lidi, kteří zažili znásilnění, pohlavní zneužívání, kdy se jim vlastně s tímhletím traumatem těžko žije. Kdy mají pocit, že jsou nějak jako označkovaný, že už jako nemají vlastně šanci na nějaký úspěch jako v dalším životě, kdy je prostě těžký s tím být. A pak je pro ně vlastně jakoby volba menšího zla, to, že tady radši nebudu. Někdy jsou to taky takové situace, kdy třeba ty děti říkají, já se teda radši zabiju, protože nechci rodičům předělávat starosti. Jo, to si říkáte jako rodič, jako to je hrozný, Ježíš Maria. Jo, že vlastně někdy mi přijde, že ty děti jako upozadějí sebe a vidějí, jak je to těžký, třeba nějaká situace, kterou ta rodina prochází, tak abych nepředělával starosti, nevím, třeba kvůli tomu, že mám propadnout ve škole, jo. Tak najednou se to vidí jako černobíle, že vlastně je pro ně nějak těžký jako zklamat ty svý rodiče. Tak pak jako samozřejmě pracujete s nima na tom, že jim ukážete nějaký jako smysl té situace a to, že ty rodiče budou mít rádi i svoje dítě, když propadne, že jako to nesnižuje jeho hodnotu a že stejně tak jako se může mít vlastně v životě hezky a tak nepůjde na práva a půjde na něco jiného. Prostě to je přece jako trošku to jako mu ukážete, že se s tím dá pracovat a to myslím, že to dětskou se v tu chvíli vlastně hrozně uleví, že to tak jako je a že jeho to jenom nenapadlo, že to může ten rodič třeba vidět jinak. Jo. Takže těch vlastně příčin je celá řada. Některý jsou méně vážný, některý víc vážný. A myslím si, že vlastně vždycky je jako důležitý, že si ten člověk jako dá šanci, že to s někým zkusí skonzultovat. Vy když o tom vyprávíte, tak mně to zní, jakože vlastně spousta těch problémů začíná v rodině. A tak se zeptám, pokud jsem rodič a mé dítě volá na linku bezpečí, můžu to chápat, jakože jsem jako rodič udělal něco špatně, že jsem v něčem pochybil? Já bych to tak vůbec neviděla. Já svým dětem vlastně říkám, že kdyby jako pro ně bylo těžké s něčím mít za mnou, že budu hrozně ráda, když zavolají na linku. Jo. Že vlastně já to beru tak, že fakt ty děti ve spoustě případech volají proto, že nechtějí svoje rodiče zatěžovat. Jo, oni mají třeba starosti s kamarádama, nebo mají nějaký potíže ve škole. Čili to není jako nutně vždycky potíž v rodině. Jako jo,
řeknu to na rovinu, spousta těch potíží je i v rodině. Jo? Ale může to být třeba rozvodová situace, která prostě je těžká pro všechny členy rodiny. Ten rodič se jako rodič pořád snaží být dobrý rodič a to děcko zavolá k nám, protože nám říká, no ale taťka nebo mamka to teďkon mají fakt těžký, tak já jim přeci nebudu ještě předělávat svoje, nebo já jim vlastně nechci říkat, jak se v tom mám já, protože já vím, že by je to trápilo. Jo, že vlastně, takže to je takový jako můj message těm rodičům, jo, že neberte to jako nějaký svý selhání, mně to vlastně připadá jako super, že to dítě má nějakou svoji kompetenci najít si, komu to jde říct, protože ty děti to docela dobře umějí vycejtit, kdy toho rodiče s tím jakoby můžou jít svejma potížema jako nechci říct obtěžovat, ale kdy za ním můžou vlastně zajít, kdy i ten rodič možná na ně má kapacitu, nebo kdy už ji třeba nemá. A ty děcka vlastně v tom mají docela dobrý radary. Jo, takže vlastně mě to připadá, že někdy si najdou rodiče, protože teď třeba vycítí, jo, teď je to dobrý čas, teď to třeba jako rodiče můžou ustát. A nebo si nenajdou rodiče, najdou si kamaráda, najdou si příbuznýho, babičku, tetu, někoho prostě, kdo je jim jako nějak blízký. A v podstatě myslím si, že tu linku mají až jako potom, jo, což je v pořádku, že vlastně my stejně směrujeme na ty jejich blízký, protože jsme pro ně někdo jako anonymní. Jo. Ale někdy to nejde. Jako některé věci se těžko říkají blízkým. Za některé věci se taky třeba stydím, jo, tak to nebudu říct mámě, jo, kluk, který řeší svoji sexualitu. Blbě se o tom mluví s rodičema, když si to teprve třeba potřebuje uspořádat a možná to ještě jakoby nebude, třeba z toho nevyleze, že je homosexuál a zbytečně by ty rodiče jako vlastně rozhodil, co se to tam teda může dít nebo nemůže. Jo. Takže vlastně mně to připadá fajn, že je napadné, že tady je něco takového jakoby relativně bezpečný prostor. To je vlastně jako dobrá jako, že ty děti mají možnost, tu rozlišovací schopnost. No přesně, a že vlastně to neznamená, že jsem jako blbý rodič, že se nejdou svěřit mě. Oni stejně v určitém období nepůjdou za mnou a půjdou za svýma kámošema. Ale i to je v pořádku, že to vlastně mně přijde nejdůležitější, že ty děti na to nezůstanou sami. Že si najdou někoho, s kým to můžou sdílet, u koho můžou hledat podporu. A buď jim ten člověk řekne, že na to má, že jim tu podporu je schopný dodat, anebo je pošle někam jinam. Mm-hmm. No, no, my už jsme to zmínili, že vy na Lince bezpečí děláte, jste říkala, 23 let, jestli si pamatuju správně. No. A předpokládám, že za tu dobu tak jste mohla vypozorovat, jestli se mění, no, to nejsou trendy, a já tomu tak řeknu, jakoby trendy toho, no. Jaké problémy tak mají mladí lidé. Takže co se za těch 23 let změnilo? Jaký byli mladí lidé předtím a jaký jsou teď? Já si myslím, že v mnohem vlastně hrozně podobní. Jasně. Mě nedávno hrozně pobavilo, po docela dlouhý době jsem jako si šla sednout na tu směnu a děti jsou tam taky vtipný, jo, bych chtěla říct, třeba na té naší ústředně, kam se dovolávají. A mě fakt pobavilo, že tyhle děti dělali stejný vtipy jako děti před 10 lety. Jo. A já jsem si říkala, to je vtipný, jak oni si myslí, že jsou hrozně jako unikátní a nápaditý. Ale děti před 10 lety dělali úplně to samý. Jo. Přišlo mi to úplně takový jako hrozně vtipný. Ale ty trendy tam jsou určitě jako před těma 10, 15, 20 lety se hodně třeba uchylovaly k alkoholu, nebo bylo to taky téma třeba různých závislostí, které se na Lince objevovaly. Toho je teď míň. Samozřejmě úplně nový téma pro nás je posledních pár let téma internetu, potíží na internetu, což prostě dřív vůbec nebylo. A co je takový jako smutný trend, je sebepoškozování. Mm-hmm. To jsme taky třeba před 10 lety jako na Lince neslyšeli. A teď je to bohužel nějak jako velmi častý téma. Velmi často se právě napojuje na všechny možný jiný potíže. Tak nějak mi připadá, že ty děti posledních let víc se uchylujou k takovému odventilování nějakého napětí, že to prostě řeší přes nějaké sebepoškozování. To teda dřív nebylo. Mm-hmm. Můžu vás poprosit jenom, jestli byste si dala trošičku dál mikrofon od pusy? Trošičku. Mm-hmm. To postačí. Dnes je to lepší. Já jsem koukal dneska na vaše webové stránky a dámy a panové, to vás chci taky poprosit a chci vás vyzvat, protože dnešní stream tak je trošičku výjimečný v tom, že tady nemůžete posílat příspěvky mně. A já vás chci poprosit, abyste poslali příspěvek na linku bezpečí. Máte odkaz v popisku videa, tak se proklikněte. A já, když jsem se na to koukal, tak vy tam vlastně člověk může přispět třeba 100 korun a máte napsáno, že to zajistí jeden hovor, který pomůže dítěti v náročné životní situaci. 250 korun, že pomůže až dvou lidem a 500
korun, tak udrží linku bezpečí ve špičce 15 minut. A tak pokud byste chtěli přispět, tak to udělejte teď, nyní. A já se vás chci zeptat, mě tady tohodle z toho napadlo, kolik lidí na lince bezpečí pracuje v té špičce, kolik tam sedí konzultantů, ne operátorů, ale konzultantů. Děkuju. Vlastně u nás je to tak, že my teda pracujeme vlastně na té telefonické lince v non-stop provozu a odpoledne, kdy mluvíme o té špičce, tak vlastně obsazujeme až na 7 konzultantů. Aby jsme vykryli tenhle non-stop provoz, tak se nám tam vlastně zhruba v tom týmu točí 80 lidí. Wow. Takže vlastně jakoby těch odborných pracovníků, těch konzultantů tam máme zhruba 80. A takhle se snažíme vykrývat non-stop provoz. V noci tam třeba jsou 3, kdy těch dětí volá míň. A ty odpolední se snažíme dávat na 7 lidí. Kdyby jsem se rozhodl, že chci být taky konzultant na lince bezpečí, a tak bych se asi nějak někam vám přihlásil a možná, že vy nebo nějaká vaše kolegyně nebo kolega, tak byste zkoumali moje předpoklady, co bych musel umět a co naopak jakoby nebylo dobrý, kdybych měl jako konzultant na lince bezpečí. Tak já si myslím, že tam je důležitá velká míra empatie. Taky byste vlastně musel projít výcvikem telefonické krizové intervenci, který teda vlastně máme 150 hodinový, takže ono to chvíli trvá, než se člověk stane konzultantem. To je jak na pilotáž letadla, pomalu. No, ona to není taky žádná sranda na té lince sedět. Člověk by tam taky mohl jako ledacos napáchat, kdyby to nedělal úplně tak, jak se má. Takže taky bych ráda podotkla, že jsme vlastně jakoby sociální službou, takže my musíme naplňovat i nějaký zákonný předpoklady pro tu práci. Takže je to teda nějaké vzdělání v humanitním oboru. Hodně tam máme vlastně lidi, kteří jsou buď psychologové, sociální pracovníci a vlastně všichni jsme museli projít tím výcvikem v telefonické krizové intervenci. Po tom výcviku vlastně vždycky máme nějakých 30 hodin zácviku ještě, že chodíte na služby k těm zkušenějším kolegům, s kterými vlastně pod jejich vedením pak ty hovory vedete a po každém hovoru to nějak rozebíráte, dostáváte zpětnou vazbu na to, co tam bylo dobře, na to, co naopak třeba šlo udělat líp, tak abyste se vlastně dobře připravil na tu práci tam potom sedět sám. Předpokládám, že během těch 150 hodin tak se tam připravují na nějaké situace, které mohou nastat během toho telefonátu, nějaké krizové situace. A kdybych vás mohl poprosit o nějaký třeba jako jeden nějaký tip, protože víte co, do krizové situace po telefonu se může dostat každý. A taky už jsem se hádal třeba po telefonu s někým. A teď tip jako na co myslíte? No, ta otázka vlastně zní, jestli byste mi řekla příklad toho, co se třeba v těch 150 hodinách učí ti operátoři. Jasně. Jednak se tam vlastně probírají opravdu ta technika práce tou krizovou intervencí. To znamená, že se tam vlastně učíme pracovat s emocema, slyšet je, zachytit je, nějak je reflektovat, dát pro ně prostor, protože to je vlastně hrozně důležitý. To vždycky provází téměř každý hovor, provázejí nějaké emoce. A pokud vlastně člověk jako nespracuje ty emoce, tak taky velmi často potom jako není schopnej pracovat na těch informacích. Jo. Takže vlastně naším úkolem je dát tomu člověku prostor pro ty emoce. Spousta hovorů je taky opravdu jenom o tom sdílení, že vlastně se nejde k těm informacím, ale zůstává se jenom u toho vlastně prožívání. Takže dát ten prostor na to prožívání, upozadit to, že nutně musím tlačit nějaké řešení, protože to řešení vlastně velmi často ty lidi třeba mají někde v hlavě a my jsme jenom takový průvodci, který je k tomu dovedou a nechají ho verbalizovat a třeba nad ním přemýšlet. Takže jedna věc je práce s emocema, druhá věc potom je takové jakoby ujasnění se zakázky, o čem ten hovor vlastně má být, k čemu se má dojít, co je vlastně důležité pro toho klienta. Protože jedno téma může nahlížet spousta lidí z různých samozřejmě úhlů. A jestliže tam přijde dítě, který například vám řekne, že chce řešit rozvod, jako to je z tolika úhlu pohledu se na to dá podívat. A vlastně já to tam nemůžu cpát jako ze svýho úhlu, který se já myslím jako třeba dospělák, co by bylo pro to děcko dobrý. Ale já se musím ptát jeho, na co se v tom chce zaměřit, co tam chce probrat, jestli to je, jestli má být u rodičů, u mámy nebo u táty, nebo že bude řešit, že se kvůli tomu bude stěhovat, nebo tam může být ještě něco úplně jiného, co u koho z rodičů bude pes, nebo já nevím. Takže vlastně je důležitý zjistit tu zakázku, na který s tím dítětem máme pracovat.
tu potom pokud možno dodržet, nebo pokud je nereálná, protože i to se stává, že ty děti jako mají vlastně od nás nějaké očekávání, které my nemůžeme jako naplnit. Například poraďte mi, jak se mám zabít, jako to je nereálná zakázka, na tom my s tím člověkem pracovat nebudeme. Jo, takže vlastně je potřeba vykomunikovat tu zakázku, domluvit se, o čem ten hovor má být a potom se vlastně snažíte, buď to třeba hledat možnosti nabídnout nějaký třeba jiný úhel pohledu, anebo fakt jako edukujete o možnostech řešení, který to dítě třeba nevědělo a potřebuje si to nějak jako ujasnit, pak si třeba nějaký z nich vybere a to rozpracujete vlastně, jestli si dokáže vůbec jako představit jeho zrealizování a podobně. Takže to se vlastně učí během toho výcviku. Máme to hodně vždycky napasovaný na nějaký bloky jako tematický, to znamená, že se snažíme vlastně v tom výcviku projít většinu těch témat, s kterými se na lince jako setkáváme. Od rodinných potíží, školních potíží, partnerských vztahů, úmrtí v rodině, třeba právě sebevražedné tendence. Takže takovýhle různý okruhy tam jsou a na nich se jako jednak piluje ta tématika, jednak ta technika té krizové intervence, kdy většinou se ten blok skládá z nějakých informací a potom nácviku praktického, takže ty lidi se tam modelují ty hovory, zkouší si to. Takže kromě pilování techniky se vlastně vždycky ještě do toho zapojuje to konkrétní téma, který je většinou nějak specifický i informacema, i tím, co se s tím dá třeba dělat, co nabízet za možnosti řešení. Takže takhle vlastně je poskládaný ten výcvik. Mně se líbí, jak vlastně o tom mluvíte, jako o klientovi a zakázce. Což dává smysl vlastně a možná to i ukazuje ten váš přístup, jaký vlastně máte. Mě by zajímalo, vy jste, protože tohle z toho předpokládám stojí docela dost peněz ve výsledku, protože je to spousta práce, takže to bude stát spoustu peněz. A vy vlastně, nebo Linka Bezpečí je živena z právě příspěvků lidí, o kterých jsme se tady bavili před chviličkou? No, Linka Bezpečí vlastně je neziskovka. Jo, jsme vy jste ta strašně zlá neziskovka. No, my jsme ty zlý neziskovky, který berou ty peníze. No, takže my jsme nezisková organizace, náš rozpočet je zhruba nějakých 30 milionů ročně, protože možná bych to jenom doplnila, co do čeho ty peníze vlastně jdou, jo? Když se to, ono to je hodně peněz, když se to tak vezmeme, tak my vlastně neděláme jenom tu telefonickou službu, my děláme telefonickou pro děti, vlastně Linka Bezpečí má službu jak pro děti, tak pro rodiče. My jsme si teď tady hodně povídali, protože já vlastně jako ty zkušenosti mám primárně s tou dětskou linkou, takže o tý se tady povídáme, ale kromě telefonu my vlastně pro děti provozujeme i chat a taky e-mailový poradenství, takže to jsou vlastně jakoby takový tři kanály, který zase je potřeba nějakým týmem obsadit a nějaký jako ten provoz vlastně držet. A vedle toho máme ještě rodičovskou linku, která je takový náš jako menší projekt, která je vlastně určená pro dospělé, kteří volají v zájmu dětí. Ta linka rodičovská vlastně vznikla právě proto, že na tu naší bezplatnou linku pro děti volali často i dospělí, i rodiče se chtěli poradit kvůli dětem, ale pak nám vlastně jako blokovali tu linku pro děti. Takže nevím, asi v roce 2000 je, a teď bych možná kecela jedna nebo jedenáct, teď si to nejsem teda schopná vybavit, prostě vznikla rodičovská linka, taky už funguje dlouho a ta rodičovská linka taky poskytuje pomoc po telefonu, je tam teda jeden konzultant, je to menší projekt, nepracují non-stop, mají nějaký přes den hodiny, tuším od 9 do 9 a také nabízejí i chat a e-mail, takže vlastně tyhle ty projekty, jakoby služby jsou potom vlastně hrazený z těch peněz. A nám, když se vrátím k té vaší otázce, a nás vlastně nějaký dotace samozřejmě máme od státu, zhruba 2/3 nám vlastně vykrývá dotace MPSV. Myslím si, že i ministerstvo vnitra nám nějak přispívá, do toho úplně nevidím, protože to jako není v té mojí odborné gesci, to zase o to se starají jiní kolegové. Ale vlastně ten zbytek my musíme prostě zhruba 10 milionů získat, buď to od dárců, od firem, individuálních dárců, obce oslovujeme, takže vlastně snažíme se taky ukázat tu naší odbornost, že to není jenom jako linka, která tady
konkuruje rodičům, že jsme vlastně spíš jako taková služba fakt pro celou rodinu, že nabízíme poradenství i pro rodiče a i pro jejich děti, aby právě děti neudělali nějakou vozovka blbinu a nebyl nějaký malér, takže vlastně chceme být jako partnerem pro rodinu. Mm-hmm. A je třeba asi zmínit, že vlastně ta linka bezpečí je pro ty volající zadarmo, že jo? Ano, ano, pro děti. Ta dětská služba je zdarma. Vlastně je to číslo, které je 116 111. My jsme vlastně také součástí Mezinárodní asociace linek důvěry, kdy tam vlastně právě vznikl nápad v rámci té Mezinárodní asociace, aby ty dětské linky měly vlastně napříč světem stejné telefonní číslo. To znamená, že by potom děcko třeba z Německa přijelo do Čech, mělo nějakou potíž, takže vlastně si může pamatovat furt jedno telefonní číslo. Takže to se povedlo, v rámci Evropy to tak vlastně je, i když to pak trošku naráží na jazykovou bariéru, protože a i jako upřímně řečeno nějakou jako třeba právní, jo, protože když potom bude volat třeba dítě z ciziny, tak ty jeho právní třeba background jako ty jeho země je trochu jiný než u nás, takže jako my se do toho úplně nepouštíme, že bychom potom řešili potíže jako třeba Němců nebo jako třeba žijících u nás nebo tak, ale jako když se na nás obrátí, tak minimálně nasměrujeme, kde tu pomoc třeba hledat dál. My jsme dneska začali tím, že jsme se bavili o té reklamě v televizi. A mě právě napadá, jestli linka bezpečí, jestli oni vlastně dneska mladí lidé ví, jestli ten marketing je dostatečný a jestli by se vám nehodilo právě třeba víc peněz na to, abyste mohli informovat mladí lidi víc a oni by volali a bylo by jim častěji zpomoženo. No, já si myslím, že o nás vědí dost, protože my i takhle tu kapacitu vlastně jako máme takovou, že my odbavíme tak třetinu těch, kteří se na nás obracejí a dvě třetiny nejsme schopní odbavit. Jo, takže já si teda jako, nebo musím říct, že my si na nedostatek klientů nestěžujeme. Jasně. Jo, ne, to, že vážně teďkon, to, že určitě by bylo fajn, aby o nás dětka, nebo prostě mladí lidi věděli, to rozhodně jo, ale vzhledem k tomu, že fakt my jsme neustále vytížený, že ta linka prostě zvoní pořád, tak vlastně nějak si myslím, že o nás víceméně vědí, děti se vlastně o nás dozvídají už na základních školách, třetíáci mají v prvouce stránku volince bezpečí, jo? Takže už vlastně v takhle jakoby nízkém věku pro školy děláme nějaký projekt, který se jmenuje Linka bezpečí ve vaší třídě, takže i třeba pedagogové se na nás obracejí, školy se nás objednávají, kdy vlastně naši lektoři přicházejí do škol a probírají téma, který si děti vyberou, tak se na něj dívají, kde v rámci toho tématu můžou hledat pomoc a zároveň vlastně jim představují i ty služby naše, co u nás můžou čekat, jak ta služba vypadá. Takže mně přijde, že ty lidi jako o nás docela vědí, jako vždycky se to dá zlepšit, to zase si nechci lhát do kapsy, jako to si myslím, že určitě jo, ale zároveň já jako vím, že my prostě tu kapacitu máme takovou, že stejně jako neodbavíme všechny, kteří se už teď na nás obracejí. Že byste spíš potřebovali posílit ten tým lidí, jestli tomu správně. Spíš bychom potřebovali posílit tým, což zase navazuje na to, jako že když se posílí tým, kam se posadí, takže to znamená jiný prostory a to jsou zase finance, takže jako to je začarovaný kruh. To si dokážu představit. No a s tím možná souvisí, stává se vám pravděpodobně, že volá někdo jenom tak z legrace, že jo? Kolik takových telefonů z legrace máte? To asi máte spočítaný, předpokládám. No, máme. Jako tak vám řeknu, jo. Ještě možná jsem neuvedla, nevím, jak moc je to jako známý, k nám se vlastně nejdříve dovolává na ústřednu. Jo, na té ústředně vlastně sedí vždycky na část svý směny konzultant, takže to není žádný stroj nebo tak, prostě je to normálně proškolený konzultant, který se tam sedá a tam to drnčí pořád. Tam vlastně to zvedá, odkládá ty, kteří buď to k nám nepatří, nebo jsou tam právě ty srandičky těch dětí. Takovýhle dovolání máme kolem 9 000 za měsíc a z těch 9 000 je zhruba 1600. Kdy to je nějaká taková jako legrace, nebo kdy to prostě odmítneme, protože se jedná o nějaké testování. A to je ale docela to málo, jsem myslel, že to bude větší. Není to tak hrozný. A já to ještě
dotáhnu tu myšlenku, jo. Že to je na té ústředně, kdy to tam prostě skončí, protože fakt si řekneme, hele dobrý, tak jste jako dobrá sranda, jako vlastně jsme se taky pobavili, ono to je docela fajn, což je to něco vtipného, než jenom jako ty těžký životní příběhy. Ale vedle toho jsou potom situace, kdy ty děti jako už vlastně z té ústředny jsou přepojený, protože tam řeknou nějaký téma, na kterém chtějí pracovat a my to dítě teda přepojíme a teď během toho telefonátu se vám to zdá takový nějaký jako divný. Jo, buď to je to nějaký divný, jako takový jako buď se tam někdo uhyňává, nebo tam slyšíte ještě kolem toho děcka nějaký kámoše, který tam jako se tak jako usmívá, nebo něco prostě, tak jako úplně vám to jako nesedí, nebo ten příběh je takovej jako nějak to tak jako skřípe, jo. Mm-hmm. Tak my tomu říkáme testování linky, jo, testování té služby. A vlastně tohle berem, že to na tu linku patří, protože se velmi často stává, že vlastně v rámci takového hovoru ty děti dostanou informace, na které by se jinak styděli zeptat někde. Takže jako ono to má nějaký význam. A taky se nám stává, že oni si to v rámci takového jako třeba nějakého bezpečného tématu vyzkoušejí. A potom třeba zavolají a řeknou, hlejte, jako já jsem se tady minulý týden dělal jako srandu s kámošem a já jsem potřebovala zjistit, jak to funguje. A když vidím, že jste mě jako nevynadali, tak já vám teď už jako chci říct, co se mi fakt děje. Jo, takže vlastně my s tímhletím nakládáme obezřetně, že samozřejmě někdy, jako když se vám zdá, že ten příběh jako už jako je to divný, nebo to tam nějak jako nesedí, my to vlastně jako nějak reflektujeme, jo, že tomu dítěti řekneme, hlejte, z toho, jak ty to vyprávíš, přemýšlím nad tím, jestli to tak opravdu je, nebo jestli si třeba jenom chtěl vyzkoušet, tak ta linka funguje. A někdy to vlastně jako přiznají. Jo, jo, já jsem se jenom styděla, jo, přišel mi to blbý, tak jsem to takhle to. A pak se jim vlastně trochu uleví, že už tu hru hrát nemusí a že to vlastně jde. Nebo slyšíte, jak se tam začnou hyhňat a zavěsej. Jako vlastně, ale i k tomu dětskému věku to patří, jo, že zkoušej prostě, jak ty věci fungujou. A že si tím ošahají, že prostě když by fakt se něco dělo, tak se ozvat můžou. Jo? Že vlastně myslím si, že by bylo velmi kontraproduktivní, kdybychom v tu chvíli jako vynadali, jako že to tady blokuje lidem, kteří jsou teď třeba v nějaký blbý situaci, protože v tu chvíli, kdyby se do nějaký blbý situace dostalo takovýhle dítě, tak se bude bát zavolat, protože tenkrát jsme mu tam vynadali. Mm-hmm. Takže my to vlastně přijímáme, že tyhle hovory tam patří, ty děti to prostě mají právo vyzkoušet a můžou se prostě rozhodnout, jestli to příště třeba, když budou mít potíž, využijou nebo nevyužijou. Takže i tyhle testovací máme, ale ty už bereme, že tam patří. Jdu se teďka podívat, dámy a pánové, na vaše dotazy, které píšete v chatu a jsou tu moc, moc zajímavé otázky, to jsem koukal na první pohled. A jenom k těm legráckám ještě, jo, než to tady naskáče, dámy a panové, zavináč Tanda Show, abych to když tak viděl tady v chatu. A mě napadlo to, stalo se vám třeba někdy, že vás někdo zval na kafe nebo tak? No, to nás zvou často. To je mi jasný. A šla jste jo, někdy? Jo, pak paní, vy máte takovej milej hlas a to tam slyšíte jako spoustu jako hezkých i ošklivých věcí. Ne, samozřejmě jsme nešli, jako to máme nějaký etický kodex, který prostě nám říká, že se samozřejmě s klienty nesmíme setkávat osobně. To jo, do té naší práce nepatří. No, já mám s linkou protože, pardon, jenom dodám, i my jsme anonymní pro ně. No, takže to tam vlastně my se nesmíme s nima setkávat. No, já mám s linkou bezpečí právě zkušenost přes kamaráda, který vyprávěl, že vlastně si na lince bezpečí našel operátorku, kterou znal jménem a potom si vlastně byl to dlouhodobější případ a oni se poznali a on se s ní telefonoval třeba na několik jako seancí a znali jméno. Takže to by mě zajímalo, jestli tam jako dochází k tomu, že třeba s tím klientem spolupracujete nějakou delší dobu takhle, anebo to byla jenom výjimka? Já to možná komentuju už kolem toho kamaráda. To už byla asi delší doba, že ji znal jménem. To totiž bývávalo na lince, že jsme se... No to je jako, z dob, kdy jsem byl já studentem. Je to díl, že? Já si taky myslím. Protože ano, my jsme to tak dělávali, že jsme se představili jménem a bylo možné třeba se domluvit, kdy mám službu a pokud ten klient vlastně stál o to dotáhnout nějaký ten svůj příběh s tím konkrétním konzultantem, tak to vlastně jako šlo. My jsme od toho odstoupili, takže v dnešní době by se mu to stát nemělo, kamarádovi. My jsme od toho odstoupili a to z toho důvodu, že je to vedlo i k tomu, že potom vlastně
ty lidi se zaprvé navazovali na tu službu, což vlastně není úplně žádoucí, protože my vlastně nemůžeme nabízet terapii, dlouhodobou pomoc. My můžeme být v kontaktu opakovaným po nějakou dobu, ale furt je to krizová intervence. Nenahradí to terapii a vlastně ne, jako primárně tam tu terapii fakt neděláme. Takže může být kontraproduktivní, že toho klienta potom vlastně to nenutí udělat ty další kroky, které ale pro nějakou jako ozdravnou nějakou prostě jako to, aby se ta jeho situace posunula, je to vlastně nutný dělat další kroky. A my vlastně nechceme přispívat k tomu jako navázání na tu službu. A taky se samozřejmě mohlo stát, že ten člověk se dostal do potíží v době, kdy já tu službu neměla a pak je naprosto v pořádku, že zavolá někomu jinému, než tam jsem na té službě já. Takže jsme takhle nechtěli jako vázat. Jo. Takže teď to opravdu je tak, že my neříkáme ta jména, ti konzultanti se taky nijak nepředstavují, tak jako většina dětí zůstává v anonymitě nebo těch volá případně těch načetů, tak tam jsou pod nikem, tam je to navázání trochu snazší, protože často chodí pod stejným nikem, takže to vidíme. Ale ten klient, vlastně my u každého klienta zapisujeme nějakou stručnou zprávu o tom, o čem ten hovor byl, to zase musíme jako sociální služba vést nějakou evidenci. Takže i třeba pro ty děti, pro které je těžký nějaký příběh opakovat, tak se s ním na tom domlouváme, že tam takhle napíšeme nějakou stručnou zprávu o tom, o čem s námi mluvil. A kdokoliv z mých kolegů prostě bude schopný s ním navázat a může pokračovat v tom, co potřebuje. Takže se to nenavazuje na jednoho člověka. Ale zároveň je možný víc těch kontaktů mít u nás více. Někdy to i klienti kombinují, že třeba někdy mluví na chatu a potom přejdou na telefon, protože na tom chatu zjistí, že se o tom mluvit dá. Na chat často chodí lidi, pro který je těžký nějak to verbalizovat. To si dokážu představit pro ně, z vlastní pro ně, zkušenosti. No, přesně. No. Je pro ně snaží ty věci jak napsat, ale když potom zjistí, že to vlastně jde a že jsou s tím přijatý, tak někdy přejdou na ten telefon, protože zase na druhou stranu na tom telefonu se toho upracuje mnohem víc. Jo, to, co si tady jako hodinu lidi četujou, tak to se vlastně dá zvládnout za 10 minut během telefonátu. Takže my to tak jako držíme, že ta telefonická služba vlastně může asi nejvíc nebo nejrychleji pomoci. Ale každopádně i ty ostatní formy pomoci mají svůj smysl, protože ty lidi mají svůj důvod, proč zrovna vyhledají ten druh pomoci, který vyhledali. Takže, ale máme takový kombinace, že chodí třeba někdy na chat, někdy na telefon. Kateřina Hoferik tak se ptá, můžu vědět, kolik bylo nejmladšímu dítěti, které kdy volalo na linku bezpečí? Mě by zajímalo taky, kolik bylo nejstaršímu dítěti. No tak dítěti 18 nejstaršímu, to nejsou děti. Nejmladšímu dítěti, jako já se vybavuju, tak hovory kolem 6 let. Ty mladší se na nás neobracejí, anebo je to spíš omyl. A nebo to vlastně nejde s nimi moc komunikovat, jo? Že už to potom není nějaký hovor. Spíš tam třeba slyšíte ještě v pozadí dospělého, že to děcko si půjčilo telefon maminky a něco zmáčklo a zrovna tam jako vytočilo linku bezpečí. Jo. Takže spíš pak třeba ani jako s vámi nekomunikuje. Ale ty nejmladší byly tak třeba kolem 6 let, ale to jsou pak, musím říct, jako náročný hovory. Samozřejmě vždycky ten hovor musíme přizpůsobit věku volajícího, ale u těch malých dětí, hodně malých, je to vlastně jako těžký, protože oni stejně nejsou moc schopní pak udělat nějaký následný další kroky jako k vyhledání další pomoci. Ale není to běžné. Jo? Spíš nám volají tak třeba od 9 a výš. Typický je jako věk mezi 14 a 17. To jsou úplně nejčastější jako lidi, kteří nám volají. A pak samozřejmě i ta dospělost, jako zavolají k nám i dospělí lidé. Jo? Zrovna myslím si, že minulý měsíc jsme nebo to teď bylo, trošku mi to splývá, možná to bylo teď ještě během května, nebo to bylo ke konci dubna, jako volal k nám sebevražedný muž a v tu chvíli taky vlastně ho neodbydete s tím, že k nám už nepatří, protože tam nebyl prostor prostě. Takže stejně jsme nějakou jako základní pomoc poskytli, posílali jsme nakonec vlastně i tam záchrannou službu k tomu člověku. Takže jako pokud jsou v takhle jako vážným stavu, tak v podstatě jako tu pomoc poskytneme i dospělýmu. Ale primárně se ty dospělí snažíme odklánět na služby pro dospělé, tak aby my jsme zůstali přístupní pro tu naši cílovou skupinu, pro kterou jsme určeni. A vy jste řekla 14 až 17 let, což předpokládám, že je doba puberty, kdy se ty věci strašně mění, dějí a taky jsem z toho byl zmatený v tom věku, co si budem. A já jsem se chtěl zeptat,
tady k tomuhle tomu, jo. Vy jste už několikrát zmínila, že se ty problémy týkají školy a to mě docela překvapilo. Jako skutečně se děje to, že člověk má strach z toho, že dostane pětku ve škole? Teď to vlastně... No, jako on nemá strach z té pětky, on má strach z toho následku, co bude doma. Jo, jo, takže vlastně kvůli té škole se bojí potom ty reakce rodičů. Ve škole je to hodně o potíží v třídním kolektivu, šikana, potíže s kantorama, že si taky potřebují třeba postěžovat na to, jak jsou někteří učitelé přísní, nespravedliví a já nevím, co všecko. I třeba potíže jako s učením, jo? Že s námi řešejí, že se jim blbě učí, jak na to mají jít, taky třeba s námi řešejí volbu školy, v současném období s námi řešili i obavy před maturitama, před přijímačkama, jak to dopadne, nedopadne, zklamu rodiče, nesklamu rodiče. Takže jo, ta škola taky je téma, který u nás lidi přináší. Je podle vás něco, co kdyby se třeba v tom školském systému, ale možná i obecně jakoby v tom našem právním společenském systému změnilo a vám by to vlastně ve výsledku ušetřilo práci? Myslím tím nějaký zákon nebo nějaká pozice ve škole nebo nějaký pravidlo, který by se upravilo. Kdybyste měla tu páku jakoby něco změnit, napadá vás něco? Jste mě trošku zaskočila, já jsem na tím takhle úplně jako nepřemýšlela. A vlastně nevím. Skoro si troufnu říct, že ne, protože mně přijde, že vždycky je to spíš o lidech, na který ty děti narazejí. A o prožívání těch věcí a těch situací. Takže možná by pomohlo ve škole, kdyby se nějak jako vyučovalo v rámci rodinné výchovy, opravdu nějaká rodinná výchova. Ano. Jak se chovat ve vztazích, jak se vlastně s nějakým respektem chovat k druhým. Možná tohle, než nějaký zákony. Možná naučit se jako respektovat svý hranice, hranice druhých, nějakého hledání kompromisu. Možná spíš ty mezilidský, jako jak to říct, dovednosti. Mhm. Ale to jsou vlastně možná zákony, no. To jsou vlastně v přeneseném slova smyslu taky zákony, protože to jsou ty školní osnovy, že jo, podle kterých se školy řídí. Asi trochu jo. Rozumím. D. Lafree tak se ptá, zvedl se počet hovorů během karantény kvůli problémům v rodině? Obecně jako koronavir měl na vás nějaký dopad? Měl se provoz? Ne. Měl na provoz linky dopad. Jednak ten provozní, že jsme tím, jak je to velký tým, vlastně museli ze dne na den přeskládat fungování linky a vymyslet ho jinak, rozpisy služeb a všeho. Jako zmenšili jsme týmy vlastně, tak aby se nám lidi nepotkávali navzájem. Takže to jsme vlastně museli přeorganizovat úplně jako fungování. Kvůli tomu se taky tím, že jsme zmenšili týmy, tak jsme vlastně tu odpolední směnu mohli rozepisovat jenom na 5 konzultantů, takže se trošku snížila kapacita linky, což jsme se snažili vlastně naopak vyvážit tím, že na chatu jsme dřív nabízeli 8 hodin a my jsme to rozšířili na 12 hodin provozu, takže jsme si hráli s těma provozníma hodinama a s tou kapacitou služeb. A co se týká obsahu témat, tak v tom začátku úplně, kdy vlastně děti zůstaly doma, nešlo nikam chodit, tak nám se vlastně trošku přeskládal ten obsah v tom smyslu, že nám úplně zmizely ty legrácky na té ústředně, kdy vlastně ty partičky tam nebyly a děti nebyly venku. Trochu ze začátku té karantény volali míň, protože jak zůstali doma, tak taky ztratili trochu soukromí některý o těch situacích mluvit, které jsou pro ně těžké. Mm-hmm. Protože tam třeba byly v místnosti, v malém bytě, kde ty rodiče byly taky, takže ty děti trochu... Byly ty směny klidnější ze začátku, než si taky zvyklí víc chodit na chat a taky možná, než si ty děti jako našli nějakou strategii, jak se k tomu, kdy třeba rodič není doma, nebo tak, jako kdy se jako můžou ozvat. Vytíženější byly noční směny a ty chaty. Tam nám hodně se navýšily počty kontaktů na chatu. A
obsahově ta témata se navýšily počty psychických potíží, tak jak to bylo fakt jako velký nápor, nezvyklá situace, tak tam, kde už třeba dřív byly nějaké psychické potíže, tak se prohlubovaly. Samozřejmě to, že lidi byli zavřený v malých prostorech, takže tam byly samozřejmě ponorky v rodině a podobně, tak ty rodinné vztahy, potíže v rodinných vztazích se nám navýšily. Tělesné týrání u dětí se nám navýšilo a také, jak už jsem mluvila o těch sebepoškozování, tyhle potíže se zvedly. Ubyly logicky potíže se školou, protože děti nebyly v tom školním kolektivu, ubyla témata šikany. A v tom celkovém součtu, tak počet problémů tak během té karantény vzrostl nebo zůstal stejný? Tak během té karantény tím, že my jsme vlastně měli sníženou tu kapacitu telefonickou, tak tam jsme vlastně měli úbytek 11% v těch tematických hovorech, ale naopak jsme měli 44% nárůst na chatu, takže ono jako někde trošku ubylo, zase jinde přibylo, ale ten úbytek trochu je tím, že my jsme vlastně museli tu kapacitu snížit, aby se nám zase nemíchaly ty týmy a zajistili jsme, že ten provoz zůstane nepřetržitý, aby jsme vlastně, to je takový jako naše, co fakt chceme držet, aby jsme vždycky drželi non-stop provoz. Protože ty noční a ty večerní směny bývají vytížený těma vážnějšími tématy, takže bychom neradi to přerušovali. Vidíte, nebo máte tam nějaké proměny víkend versus pracovní dny? Jako v běžném režimu, když není koronavirus. No. Jo, no, jako spíš v tom, že ty děti, jak mají volno, tak samozřejmě volají častěji. Takže třeba dopolední směny jsou pak vytíženější, protože nejsou ve škole. Jasně. Na druhou stranu zase některé skupiny věkový vyspávají, takže zase třeba volají mladší děti. Tak je to takový jako proměnlivý. Ale ta linka naše, jak říkám, no, my jsme vlastně vytížený permanentně, takže jako my, kdybychom posílili kapacitu, tak to zase bude vytížený, protože víme, že prostě je furt jako spousta lidí, kteří se nedovolají. No a v tom, když se bavíme teda o té sezónnosti trošku, tak předpokládám, že jedete 24/7, to znamená i štědrý večer, Silvestra. A s jakýma problémama takhle zavolá mladý člověk v 9 večer na štědrý večer? To jsou jako smutné příběhy. To jsou třeba těžké rodinné vztahy, rozvodové situace, kde je to třeba první Vánoce bez toho druhého rodiče, nebo třeba kde bylo nějaké úmrtí během toho roku v rodině, kdy to jsou Vánoce bez toho blízkého, který tam chybí, nebo to jsou nějaké hádky, nebo nějaké zklamání, rozchody kolem Vánoc, tak jsou to takovéhle jako smutné témata. Měla jste někdy službu na štědrý den? Mívala jsem dopoledne. Dopoledne. Dobrý. Dámy a pánové, znova jenom zopakuju, pokud vám přijde sympatické, co paní Kateřina Lišková a její kolegyně a kolegové dělají, tak máte odkaz v popisku videa a já osobně budu moc rád, pokud Standa Show komunita trošičku přispěje na provoz linky bezpečí, tak se předveďte trošku. A mám tady otázku od Lukmana, který se ptá, jestli mohou konzultanti pracovat i z domu, což se vlastně trošku týká toho koronaviru. Na telefonu ne. Tam to vlastně není možný. A my jsme to právě v souvislosti s koronavirem hodně řešili. Vlastně. Protože tam se vlastně ukázalo, že tím, jak je to číslo 116-111, tak je to vlastně problematické přesměrovat na jako někomu na ten telefon domů, jo? Že vlastně my bychom tím pádem museli úplně omezit, že to bude jeden člověk, což my vlastně jako nechceme tu kapacitu snižovat. Takže na telefonu se z domu pracovat nedá, na chatu a e-mailu tam jo. My taky teda vybíráme, nebo na e-mailu vlastně pracují všichni kolegové z domova, na chatu trochu vybíráme, jako komu tu kompetenci dáme. Chceme, aby ty lidi byli zkušenější a měli nejdřív vždycky nějaký chaty na lince, jako by teda z prostoru linky. A když jsou už zkušenější, a protože tam se právě otvírají poměrně často těžší témata, tak vlastně ne každému je příjemný mít takovýhle těžký hovor doma v obejváku, když to tak řeknu. Jo, takhle. No, že vlastně si myslím, že z toho psychohygienického hlediska je pro ty lidi vlastně hrozně fajn, že to nechají v té práci a nemají to doma.
To vlastně mi nedošlo. My tady si představím home working, člověk sedí doma, něco dělá na počítači, ale vlastně když z domu vám tam telefonuje človíček, který přemýšlí nad sebevraždou, tak to je trošku jiný typ práce. No. Ne, je to jiný ty práce, navíc si myslím, že jako u nás ty lidi fakt jsou zvyklí pracovat vlastně jako týmově, že mají tam toho vedoucího směny, toho intervizora, takže ty těžší témata můžou s někým skonzultovat a nejsou na ty rozhodování sami, které jsou mnohdy fakt těžký to rozhodnutí udělat. Jo. Takže si myslím, že to vlastně je jako i podpůrný to, že na to člověk není sám. Nahledě na to, že fakt by to pak chtělo zajistit, že zvlášť do toho hovoru nebude nikdo slyšet tam v pozadí, nebo tam mě nebudou rušit děti nebo podobně, což se někdy hůř samozřejmě zajišťuje. Účetu je to trošku samozřejmě snažší, tam toho klienta neruší, když bych tady něco řekla dětem. Ale jako pro nás je důležité, aby ten člověk se na to mohl koncentrovat, jo, protože je potřeba být teď tady s tím člověkem a neodbíhat myšlenkama na to, že nevím, mám mít vařit večeři nebo prostě, jo, že to dává smysl prostě. A jak říkám, pro spoustu těch lidí je vlastně příjemnější ty směny mít na té lince. David Hrubý, tak se ptá, zeptáš se prosím, jestli ten personál je výhradně ženský? Není výhradně ženský a to je super. Jako, samozřejmě jsme jako v sociálních službách, takže je tam více žen než mužů. Tak bych řekla možná třeba 2/3 ženy, 1/3 muži, ale máme tam muže. A je to moc fajn, protože někdy si ty děti přímo říkají, jako s kým potřebují mluvit, nebo s kým je pro ně příjemnější to téma rozebírat. A ojediněle se i stává, že se třeba sejdou 3-4 kolegové na směně, že tam najednou není žádná žena, což je vždycky úplně jako takový, jako vlastně pro nás taky nezvyklý. Tak pak, když někdy děti třeba řeknou, že chtějí mluvit s paní, tak třeba řeknou, jo, bude tady, nevím, od 1:30, tak když tak zavolají později, pak dorazí na službu i kolegyně. Ale drtivá většina dětí vlastně je jim jedno, s kým to proberou. Ale někdy si o to řeknou, někdy dobru si představit, že 13-letý slečně se bude blbě mluvit o menstruaci s mužem, tak si prostě radši počká na paní. Jo, ale zvládl by to váš konzultant, předpokládám. Jako náš konzultant by to zvládnout měl. Nevím, jestli to zvládne ta slečna. Blaník, tak se ptá, přerozděluje centrální operátor další hovor konkrétním konzultantům? Případně raději vybere mužského konzultanta pro problém chlapce a opačně, tak to jsme zodpověděli, ale ta první část otázky, jestli přerozděluje, jestli se řekne, jo, tohle jasně, to je sebevražda, to je na Karla tady. Jasně. No, primárně je to u nás tak, že všichni by měli zvládnout všechno. Na druhou stranu samozřejmě taky máme rozdílné zkušenosti, někdo už je linkař dlouho, někdo není, tak a někdy ty děti zavolají znova, tak je potřeba to dát stejnému konzultantovi, aby to dotáhnul. Ale tak primárně nerozděluje, jo, všichni by měli zvládnout všechno. Na druhou stranu vlastně my zjišťujeme to téma, s kterým děcko volá, i proto, že ten konzultant může teď něco prožívat a není třeba pro něj dobrý to téma vést. Jo, to znamená, že by do toho mohl třeba projekovat nějaké svoje věci a řeknu příklad. Může mít třeba úmrtí v rodině. Mm-hmm. A teď zavolá dítě, který bude říkat, jako mě, nevím, tady při autonehodě umřel táta. Ten konzultant sám vlastně jako nemusí být, nebo přichází s tím, že jakýkoliv jiný téma normálně zvládne, protože je to profesionál. Ale tohle téma pro něj může být těžký a může mít i obavu, že třeba by tam vnášel věci, které tam do toho prostě nepatřej a v tu chvíli řekne tý ústředně, hele, tohle téma prosím dej kolegovi. Jo, že to opravdu máme i takový jako etický náš standard, že mám právo odmítnout nějaký téma a děje se to ve zcela výjimečných případech takovýhle, který jsem například já uvedla, ale takže to primárně jako nepřerozděluje. Mm-hmm. Asi si trochu podvědomě vybírá, že když bude volat sebevražedný dítě, tak se mrkne, kdo je volný a jestli je zkušenější kolega, tak to dá jemu. To zase si myslím, že u tohohle tématu, jo. Pavel Němec, tak se ptá, zná paní Song Linka bezpečí od Řezníka? Ano. A druhá část otázky zní, pokud ano, co na něj říká? Tak my jsme to jeden čas jako, myslím si, že jsme tenkrát i byli v nějaký komunikaci s Řezníkem
jak je to myšlený a jako jestli to vlastně neznehodnocuje dobré jméno Linky a tak, takže něco se kolem toho točilo, zároveň jsme si říkali, že jako nejsme starý báby a konzervy, takže jako nebudeme puritáni a tak se nad tím zasmějeme. Já jsem to neslyšel, co se tam zpívá? Je to jako pozitivní to nebo negativní? Helejte, já už si to totiž moc nepamatuju, že ono to fakt jako tenhle ten, je to už docela stará záležitost. Myslím, že určitě třeba nějakých, nevím, 7-8 let. Takže já si ty slova fakt jako nepamatuju, jenom tenhle ten dojem, jako co z toho byl, jak jsme se k tomu jako stavěli, ale slova vám neumím přeříkat. Dobrá. David Hrubý tak se ptá, když dítěti při hovoru vtrhne do místnosti agresivní rodič a vytrhne dítěti telefon z ruky, jak se to dále řeší? Zaprvé stává se to, mě zajímalo, že přeruší rodič ten hovor v půlce? Je to jako výjimečný, ale stává se, že to buď rodič přeruší, nebo tam slyšíme, že tam na to dítě ten rodič mluví, tak se snažíme s tím dětskem domluvit, že teď možná na to nemá prostor, že se můžeme rozloučit a může to zkusit zavolat jindy. Primárně vlastně my chceme, aby ty děti na to měly jako prostor a klid na ten hovor, jo? Že prostě jsou situace, v kterých se nedá mluvit. Jo? Těžko na něj můžete mluvit, když tam do něj huláká někdo druhý. Takže spíš se s ním domlouváme, jestli teď ten hovor může vést dál a jestli ne, tak ať klidně se ozve jinde, až to půjde. Jestli by byl v nějakém ohrožení, že třeba může vyběhnout k sousedům nebo prostě volat 155 nebo jo, nějaký takový, co mu jste třeba schopný v té rychlosti ještě předat. A taky se nám třeba stává jako ten druhý opak, že nám volají rozlícený rodiče. Tak mu to teda vysvětlete, já vám dám to svoje dítě. Jo, takže se nám dějou i tyhle situace, že vlastně rodiče nás jako vyzývají, aby jsme to jejich potomku vysvětlili. Tak a používají to vás zajímavé. Jako výchovný prostředek, jo, takhle. Tímto je to taky někdy, jako, někdy vtipný. No. Stalo se vám někdy, že jste byla po hovoru jako vyloženě naštvaná, že vás to, jak ten klient reagoval, takže vás jako vytočilo, že prostě, jo? Co to bylo? Jo, to se, jako, tak jsme taky jenom lidi. No jasně. A jasně, jako, děje se to, že třeba nějakým svým, jako, protože samozřejmě nám volají různí lidé a někteří jsou, jako, i jako psychiatricky nemocní, jo? Takže s těma lidma je pak jako taky těžká domluva, mají tendence s vámi manipulovat, tlačit vás někam, do čeho vy víte, že profesně jít jako nemůžete, nebo mají právě ty neočekávané nereální zakázky, takže pak jsou na vás jako naštvaný, sprostý, pošlou vás někam, tak jako v tu chvíli to nějak jako unesete, nějak to reflektujete, tu zlobu a tak. A samozřejmě, když to jako zavěsí, tak se taky člověk uleví. Jako, a to je taky v pořádku. Dokonce jsme jeden čas měli na Lince boxovací pytel. Jako, že jsme mohli odejít do té vedlejší místnosti a tam si jako to upustit, že neřveme na tu místnost, protože samozřejmě nejde to tam jako ventilovat. Jako, zaprvé se snažíme chovat teda profesionálně a jako nedehonestovat klienty a zároveň jako člověk tam nemůže hulákat, že vedle tam sedí kolegové, kteří mají hovor a nejde, jako není možné je rušit. Jo. Ale to, že si jako ulevím, že taky mě někdo štve a tak, jako, to je, myslím, přirozený a děláme to. Na druhou stranu pojďme k těm pozitivním věcem. Vy jste sice zmínila, že se osobně s klientama nestýkáte a stejně ale se zeptám, jestli za tu vaši kariéru na Lince bezpečí, můžu to říct takhle, tak jo. Jste se setkala s nějakým klientem osobně? Nebo jestli tam vznikl nějaký příběh, nějaké propojení, jestli znáte nějakého, aspoň byť jednoho klienta z nějakého důvodu jako osobně? No tak vím o lidech, který volali na Linku bezpečí, protože to třeba jako mi řekli lidi, kteří byli mý známí nebo jsou mý známí a třeba řekli, že jejich děcka se na Linku obrátili, nebo ještě v době, kdy jsem třeba neměla děti, tak jsem zároveň byla vlastně trochu ve věku, kdy ti moji kámoši tam mohli volat, tak to třeba jako přiznali potom, když jsme někde byli, tak upíva přiznali, že teda taky k nám zavolali. Ale jako stalo se, že třeba
člověk, který byl klient, tak přišel k nám do výcviku s tím, že vlastně to pro něj byla jako dobrá zkušenost a rád by se té práci věnoval a nějak to jako otevřel sám, ale jinak vlastně jako, že bych propátrávala, kdo je a není náš klient, vlastně jako to ne, jo, nebo že bych cíleně teď šla, teď tady mám klienta, tak chci se s ním poznat, to se nestalo. Spíš potom třeba někteří lidé to spíš jako oni sami řekli, jako v mém okolí, hele, taky jsem tam volala, taky jsem to zkusila nebo něco. Takže takhle jo, ale jinak vlastně fakt, že by tam nějaký klient, jako že bych se cíleně potkala s klientem, no tak to už bych tam nedělala. Jasně, jasně. A naopak stalo se vám, že vám někdo zavolal a vy jste poznala, kdo to je? Co ho znáte? To se mi jednou stalo. A nebylo to úplně jako, že bych já toho člověka znala, ale věděla jsem o někom, kdo ho zná. Znala jsem ten jeho příběh od toho druhého člověka a jak ten klient to povídal, tak mě to jako svaklo, že o něm mě říkal prostě někdo úplně jiný, jo? Někdo z nějakých známých. Že to byla takováhle náhoda, že a dřív nás tam bylo taky takovýhle množství lidí, jo, těch konzultantů, že se ten člověk zrovna trefil, tak jsem to pak řešila, jako s tím, to jsem tehdy ještě nebyla v té pozici toho vedoucího směny a tak, takže jsem to tam vlastně jako řešila, že spíš mě to nebylo příjemný, že já věděla o něm nějaké informace o tom klientovi, který ještě ani třeba neřekl. A pak jsem vlastně to i řešila tím, že jsem předávala toho klienta někomu jinému na té změně. Že vlastně mi nebylo, nepřišlo mi fér s ním dál pracovat. Mm-hmm. Mám tady otázku, tu asi budeme mít hotovou rychle, ale já ji položím, aby jsme to měli teda tady všechno poctivě zodpovězené. Richard Šmíd tak se ptá, může se zeptat, jestli už volí na linku i děti nějakých slavných osobností? No, tím, že volají anonymně, tak my to jako nemusíme vědět. Někdy třeba řeknou, že máma je hodně známá, nebo táta je hodně známý, ale my teda jako se nedoptáváme, kdo to je, jako protože pak už by to dítě nebylo anonymní a pokud by nám řeklo něco, co může být trestným činem, tak my bychom vlastně museli konat, jo, takže, nebo předávat to dál k řešení, takže se na to vlastně primárně fakt neptáme, takže myslím si, že jo, že takový děti k nám volali, ale je lepší to nevědět. Mm-hmm. Je tady tohle pro vás, když zavolá dítě, řekne, jsem dítě známé osobnosti, tak je to pro vás určitým způsobem nějaká změna situace? Přemýšlím nad tím, jestli právě děti, které mají známé rodiče, jestli s tím nejsou spojené nějaké problémy, které z toho vyplývají, když má někdo známé rodiče. Problémy, které z toho vyplývají, si myslím, že jsou takovýho rázu, že se vlastně hůř těm dětem říká o pomoc někde, protože třeba nechtějí ty svoje rodiče nějak zdiskreditovat, nebo mají pocit, že když je ten rodič třeba v tom jejich městě nějaký jako známej, že tomu dítěti nikdo nebude věřit, jak se k němu chová doma, že vlastně jim třeba nebude věřit. To si myslím, že se vlastně stává často, že vlastně pak nám řeknou, že se navenek samozřejmě ten člověk chová jinak, než jak se chová doma a že vlastně mají obavu, že nikdo jim nebude věřit, jak se doma vlastně s ním nemají dobře. Kateřina Mokrá tak se ptá, když dítě popisuje situaci, která se jeví jako trestný čin, no? Tak jak dále postupujete? A mě by zajímalo, jaké jsou takové klasické případy trestných činů, které se jako stávají, které vám ty děti přiznají vlastně v tom hovoru sami. Mm-hmm. Já myslím, že jako nejčastěji se jedná právě o to tělesné týrání nebo třeba sexuální zneužívání. To jsou Ale to jsou hodně trestné činy páchané na nich, předpokládám. Na dětech. Jo, já teda jsem to myslela na těch dětech. Aha. Málo kdy se stává, že by nám jako volalo děcko, který samo je pachatelem nějakého trestného činu. To je spíš, je to fakt výjimečný. Taky jsme takový hovory samozřejmě měli, kdy se mu to nějak rozleží výčitky, svědomí a podobně. A pak hodně záleží na tom, na té zakázce toho hovoru, jo? Což my na to někdy narážíme
třeba jako s policajtama, který jsou hodně nastavení na to, tak to se přeci všechno musí řešit. Teď, když teda spíš mluvím o tom, že na nás se vlastně často obracejí ty oběti, teda jo, a tak mají pocit, že se to musí řešit, že se to musí hlásit, ale ona to mnohdy není zakázka toho člověka, jo, a to je vlastně o tom respektu potom toho linkaře, že je to taky těžký jako uníst, že s tím nic víc v tu chvíli dál nebudu dělat. Protože pro to dítě třeba je, jsme mnohdy první, komu vůbec říká, že mu takhle někdo ubližuje. Je pro něj těžký si přiznat, že je v oběť. Už tohle to zpracovat je velmi náročný. A my opravdu pardon, jako pardon, razíme jenom tu... tady to s tím přiznáním, že je v oběť. Můžete mi to nějak jakoby rozebrat trošku? Jestli to úplně neumím představit, aha, co tím aha. myslíte? To znamená, že vám dítě začne popisovat, že nějaký třeba sexuální praktiky, který s ním dělá nějaký příbuzný, a vy mu řeknete, hele, tohle to se nesmí. Jako tomu dítěti to nebylo příjemný, ale nevědělo, že se to nesmí. Že je vlastně oběť trestného činu. Aha, jo, jasně. A že to může znamenat, že to někdo bude vyšetřovat, takže to budou muset někomu říkat. A teď vlastně vy mu vysvětlíte, jaký kolečko to může, co může následovat. Na to není každý připravený. Jo, takže my vlastně dost jako razíme, že dobrá pomoc znamená dobře načasovaná pomoc. Že někdy tyhle hovory se vlastně jako vedou na několikrát, že i to dítě vlastně musí dospět k tomu, že nějakou pomoc je schopný vůbec přijmout. Takže někdy vlastně ten konzultant mluví s dítětem, který popisuje sexuální zneužívání, ale výsledkem toho hovoru není, že se to někde nahlásí a někdo do té rodiny vstoupí a tomu dítěti pomůže. Někdy to je opravdu až třeba třetí, čtvrtý telefonát, kdy to dítě k tomu dospěje. Že je vlastně připravený tuhle mašinérii ustát. A to ještě vlastně nevíme, jako jestli to ve skutečnosti ustane. Takže ono, někdy je to trošku vo volbě menšího zla, jo, co ještě hodně závisí na věku toho dítěte, na té situaci, na té okolnosti. Jestli třeba není snaží pracovat na nějakém plánu překažení té činnosti, že prostě se ochrání, že už se to víckrát nestane. A je to pro něj možná že nepojede bezpečnější na tu ve návštěvu finále. Třeba někam. Přesně tak, že nepojede na návštěvu ke nějakému prostě příbuznému, kde se něco takového děje. Nebo nebude zůstávat, když mamka jde na noční, tak nebude zůstávat s tím člověkem, který třeba ubližuje doma, bude přespávat někde u nějaký kamarádky nebo něco. Zkrátka, že se najde takovýhle nějaký plán ochrany. A je to pro to dítě vlastně možná bezpečnější, než rozjet mašinérii výslechu, kdy ještě není zaručený, že to dopadne, takže ten pachatel bude usvědčený, že jo? Takže jako vlastně mnoho dospělých lidí ani nenahlásí, pokud jsou třeba znásilněný nebo oběti domácího násilí, že do toho moc nejdou, protože zpravidla ta mašinérie trvá dlouho, ty soudní jednání a ta jakoby retraumatizace, když prochází tím procesem nějakého vyšetřování, je mnohdy tak těžká, že to prostě nedají. Takže vlastně my primárně fakt jako netlačíme na to, že teď se to musí prostě nahlásit, ale spíš hledáme ty cesty, jak se ochránit a jestli nahlásit tak, aby na to bylo připravený, vědělo, jaký kroky budou následovat, co se kolem toho všechno může dít, aby vlastně ty děti byly edukovaný, když se pro nějakou takovouhle jako akci rozhodnou. A když se rozhodnou, tak jsou potom dvě varianty. Buď to když nechtějí vystoupit z anonymity, tak my jim předáváme kontakty, kde takovou pomoc další můžou najít. Nejčastěji to jsou orgány sociálně právní ochrany dětí, jo? Známí sociálky, OSPODy, který vlastně mají kompetenci do té rodiny vstoupit a tu situaci řešit s tím dítětem. Takže my předáváme kontakty a už je to pak vlastně na tom jako klientovi, jestli to zvládne tu pomoc vyhledat. Případně s ním pracujeme na tom, co by mu pomohlo, aby to zvládl, kdo mu v tom může pomoct, kdo ho může doprovodit a podobně. A nebo když to jako nezvládnou, nebo mají pocit, že by to pro ně bylo těžký, tak nám můžou nadiktovat adresu a těm sociálkám to můžeme předat my. Takže ty informace už jdou nějak přes nás. A pak jsou situace, které nejsou jako čistě... Že jde o trestnou činnost, ale jsou to situace, kdy jsou třeba děti v situaci útěku, že jsou na ulici a je potřeba jim zajistit nějakou pomoc a tam potom taky často kontaktujeme ty sociální pracovníky. Náš konzultant zůstává s dítětem na telefonu, ten vedoucí směny kontaktuje toho sociálního pracovníka, vysvětlí mu, co se dozvěděl od toho dítěte, v jaký je situaci a že je potřeba jeho pomoc teď bezprostředně hned, protože není možný ve dvě v noci nechat dítě na ulici. Takže i potom vlastně takováhle pomoc jako od té linky může být tou formou intervence, že to není jenom ten rozhovor. No, mě z toho zní, že vlastně na prvním místě je pro vás vždycky
to dítě, ne to, abyste někomu nasadili klepeta, ale to dítě a od toho se vlastně odráží všechny ty vaše kroky s tím spojené. To znamená, jo, je to tak. To znamená, že pokud ten klient, dítě, tak vyloženě si třeba bude přát, aby vy jste to neřešili dál, přestože nahlásí trestný čin, tak vy to respektujete? My to vlastně jako musíme respektovat už z toho důvodu, že my vlastně, když zůstal v anonymitě, tak my nevíme, kam bychom jako ty, třeba tu policii posílali. Jo? A třeba takže to respektujeme. A co když vám to dítě to předtím jako řeklo, kdo je, nebo jak se jmenuje a tak dále? Já přemýšlím, vy přece ze zákona rozumím. Máte povinnost nahlašovat trestné činy. No, jako každý občan České republiky má oznamovací povinnost, ano. Takže ano, i linkaři ji máme. Ale právě pokud máte vlastně jako koho poznámit, jo, ve chvíli, a proto ty děti volají anonymně, protože se za to vlastně jako cítí se tím chráněný. Jo, proto to nejdou říct tetě, ale řeknou to na lince. Jo, teta by už vlastně musela konat, učitelka musí konat, linkař ještě nemusí. Jo, a my se s ním snažíme samozřejmě dojít k tomu, aby tu pomoc chtělo přijmout. Jo, jako obsahem toho telefonátu vlastně jeho posunout k tomu, že se to řešit bude. Jo, ale má to nějaký svůj čas. Není to teď hned, protože ještě vlastně má prostor si ty věci promyslet, nějak k ním dozrát. Ale ta situace, jak vy říkáte, že ono taky se třeba nejdřív představí a pak z něj vylezou tyhle věci, to je velký dilema, samozřejmě dilema jako nevyžádaných intervencí. A tam potom teda jednáme transparentně, že my to tomu dítěti řekneme, tak ale respektive takhle. My vlastně primárně se snažíme stopnout, když nám chtějí se představovat, že to pro ten rozhovor není potřeba. Pokud bychom to potřebovali, že si o to řekneme. Mm-hmm. Že se na tom společně domluvíme. Ale někdy, jak jsou slušní, tak to z nich vylítne, řeknou to rovnou. A v takových případech potom už vlastně my, nebo třeba v e-mailový poradně se s ním setkáváme, že ty děti nám tam napíšou jméno a adresu. A pak popisují ten svůj problém. A tam třeba vyleze, že jsou zneužívaný. Tak v tu chvíli my vlastně jako transparentně jim říkáme, hele, ale ve chvíli, kdy my už ty informace máme, my už to budeme muset předat. Takže už teď vlastně budeme pracovat hodně na tom, jako co se bude dít, jak to může probíhat, jak to můžeš zvládnout, co pro sebe můžeš udělat, abys to zvládnul. Ale my už to vlastně předáme, protože jako my musíme taky naplňovat zákony, to je jasný. Aha, to vysvětlila krásně úplně, vám děkuju za tu odpověď. Rozumím tomu, no. Takže je vlastně dobrý se... nebo ne dobrý, ale člověk může využívat té anonymity, která není jenom jako marketingový slogán, ale má i faktický využití během jako tý, a fakt ji využívají. Harček tak se ptá, jak dlouho může trvat průměrný telefonát? Obvykle to je tak 20 minut, to je takový průměr. Některé telefonáty jsou hotové do 10 minut, některé trvají hodinu. Většina operátorů po hodině přerušuje. Já nevím, jestli jste někdy mluvili díl než hodinu. 50 minut, tak myslím, že to je, ne? No, takže my na to jako děti vždycky upozorňujeme, že když už se to blíží k tomu času, že ta hovor bude trvat takhle dlouho, že se to může stát, že to operátor přeruší, tak aby věděli, že to nebylo za nás zavěšený, ať zkusí zavolat znovu a ten hovor se dá dotáhnout. Takže máme i takovýhle hovory dlouhý. Jaký byl váš nejdelší hovor? No, určitě ten. No, ale možná, že to dřívější době, hele, jasně, protože já zažila tu dobu bez mobilů, tak jsme měli i třeba 2-3 hodinový hovory o těch nočních z budky, kdy vlastně to neblokoval ten operátor, ale to jako to už je fakt extrém, jo. To prostě se samozřejmě už pak nesoustředí ani ten konzultant, ani ten volající, takže většinou se fakt snažíme jako do té hodiny to ukončit, protože to je ještě nějaká jako doba, kdy ten člověk je schopný pobrat něco. Pak už je to spíš v vozovkách takový rozplizlý, když to řeknu tak nepěkně. Spíš se to jako cyklí, už se to začíná jako vracet do něčeho, co už jsme u toho byli, už jsme si to řekli. My tenhle ten podcast máme už přibližně 1 hodinu a 20 minut dlouhý. Tak... A pořád myslím, že... Že se necyklíme. Ještě myslím, že se necyklíme, ale předpokládám, že toto je trošičku jiný sport. Ale každopádně mám tady otázky takové uzavírací. Alan Světlík, tak ten se ptá, nebo toho by zajímalo,
jak často mají na lince bezpečí pozitivní zpětnou vazbu od dětí. Dostane se k vám ta pozitivní zpětná vazba vůbec, když zavěsíte a tam to končí vlastně? To je hezká otázka. Obecně máme málo zpětné vazby. Jo, vlastně bych řekla, že drtivá většina těch telefonátů končí a my nevíme, jak to dál potom vypadá. A protože jsme z toho byli trošku frustrovaní, tak jsme v roce 2018 udělali takový projekt na zpětnou vazbu. A ten rok jsme se na ní zaměřovali. Takže jsme si ji brali vlastně, zachycovali i během těch hovorů, protože ono ji v podstatě dostává, to už během toho hovoru velmi často. Jo? Už slyšíte, jestli to dítě je nějak spokojený nebo naopak není spokojený, kdy jste šlápli vedle, kdy naopak jako se to nějak, vám třeba řekne, je, mě se teď ulevilo, jako už tohle je vlastně ta zpětná vazba. Takže mnohdy je už během toho hovoru, ale jak se ten příběh vyvinul, vlastně víme málo kdy, ale máme takový děti, který nám vlastně sami od sebe zavolají a třeba řeknou po týdnu, já jsem tady mluvila, chtěla bych nechat zkaz paní, protože to dopadlo tak a tak. Někdy zavolají, protože to třeba nedopadlo nebo potřebují nějakou další variantu řešení. I to je pro nás zpětná vazba, že něco třeba neklaplo. A v rámci té zpětné vazby toho projektu jsme právě přidávali i takový jako dotazníček k e-mailům, kde to je nějak jako snažší, protože jste v nějaký jiný komunikaci s tím člověkem. A bylo úžasné, že děti vlastně jsou schopné reagovat na dotazník a přišlo nám tam vlastně jako hrozně moc hezkých zpětných vazeb na tu práci, jako jak oceňují vlastně to, že je někdo vyslechne, to, že někde můžou jako vlastně upustit tu páru, to, že je někdo bere jako partnera, že to nebagatelizujeme, že získali nějaké informace, takže tam se nám pak vlastně povedlo i tak nějak jako si potvrdit, že nějak to, jak jdeme v té práci, že to dává smysl. Takže i takhle to vlastně pro nás bylo cenný. Tak mám pro vás tady ještě zpětnou vazbu, taky jednu tady jsem to měl od uživatele, který se jmenuje Kocipe 9, který píše příspěvek odeslán, díky moc za vaši práci. Takže to je jedna ze zpětných vazeb tady v chatu a dámy a pánové, pokud i vy chcete poslat nějakou zpětnou vazbu materiálního charakteru, tak můžete formou příspěvku, zopakuju to naposled, odkaz máte v popisku pod videem a můžete podpořit provoz linky bezpečí. Kateřino, já vám strašně moc děkuju, že jste si tady s náma vyprávěla. Bylo to skvělé, protože umíte extrémně dobře a disciplinovaně odpovídat na otázky, což je vždycky pro moderátora příjemná záležitost. Takže za to vám děkuju a pochopitelně i za vaši práci. A ještě jednou moc si to ocením. A je to skvělé. Dámy a pánové. Já vám moc děkuju. Já jsem chtěla poděkovat za pozvání a i za tu výzvu, kterou jste vlastně, jak jste to jako hezky propojil, tak toho si samozřejmě moc vážím. Takže moc krát děkuju. Nemá to vůbec zač. Dámy a pánové, uvidíme se v pondělí ve 20.00 a buď přijde host osobně a doražte, pokud se vám líbil rozhovor, respektive podcast s panem Polreichem, tak se vám bude určitě líbit i pondělní vysílání, takže ve 20.00 začínáme. A vám teda ještě jednou děkuju a vám diváci děkuju moc za koukání. Mějte se, naschledanou.